No a máte něco proti výuce finanční gramotnosti na školách? No mám, protože to je jako další hodina, která jako je navíc. A teď pomiňme, že se navyšují hodiny, jo? Dejme no ne, tomu, že by se to do něčeho vsáklo. Jo? Když se do něčeho vsáklo, tak mi to nevadí. No, ale nejčeji, když se to vsáhne do matiky, že jo? Tak ať se lidi učí pořádně matiku, ať umějí počítat procenta, tak fakt jim to hned jako je jasný, když je nějaký úrok za 30% za týden, že to nebude v pořádku, že jo? Si to s počtou, kolik zaplatí za rok. Takže vám nevadí vyloženě jako finanční vzdělávání ve školách, ale vadí vadí, vám jenom... protože to je umělý předmět, který si prosadili banky a získali na to ty dotace, že na to byly ty operační programy, tak to jako vadí mi to, že je to blbost, že jo. Myslíte, že matika stačí, jak se vyučuje? No tak stačí, ale jako většina těch lidí, co se dostanou do nějakého strašlivého toho, tak třeba chlastají, že jo. Jo, takže zrovna tak bychom se mohli bavit o tom, že ve školách má být výuka proti alkoholismu, ne? No. Jasný, jo. Klidně, ať se v biologii učí o tom, jak no, funguje. Jasný, ale jako, když se to o tom zmiňuje v biologii, tak to je super, ne? Paní učitelka učí, má respekt a teďka ještě jako řekne, co skutečně to dělá s buňkama, kolik jich zahyne a jaký to má konsekvence a jak vypadá alkoholik, no tak super, ne? To děti to berou, ale když zavedete speciální předmět, no tak to bude paskvil, že jo? To není vědní obor, jo? Že věda je matika, že jo? Jazyk je, jo? Ale výuka proti alkoholismu. Je takový trošku hodnotový, že ona nějaká učebnice, že co si s tobou dělat frču, že jo, v ubertě, no, a tak. Koukáte někdy na výměnu manželek? Koukám. Já? Tak teda, no, měl jsem takovou přítelkyni, ta na to koukala a je to takový odpočinkový, no, tak se jako třeba no, a taky se člověk sem tam něco dozví, byla tam nějaká slečna z okolností z Ústí nad Labem, která nakupovala maso a říkala, tady můžu koupit 250 gramů masa za 40 korun, anebo kilo masa za 60 korun. A řekla, že to za 40 je vlastně levnější. A ten náhradní manžel si mi snažil vysvětlit, ale že to je jenom za 250 gramů. A ona nebyla vlastně schopna pochopit, že je to dražší. Jo? A mě z toho napadá, jestli přece jenom tohle by se nemělo vlastně učit na té základní škole. Protože to evidentně jo, ale, jsou lidi... ale, jako, sorry, ale to je fakt matika. Jo? Tohle prostě, když máte matematické a logické uvažování, ne, tak vám to prostě... Jo, tak kluci, co mají jedničku z matiky, což asi byli vaši kamarádi, no tak ty se tomu zasmějou za full vteřiny, ne? Když fakt někdo takový, jako, že měl z matiky trojku, no tak už jako, než to pochopí, jak se to myslel, už mu trvá 4 vteřiny nebo 7, no a když je někdo na fětku matiku nedotčený, a to třeba necháve doteďka, na to se teď stěžoval, ne? Hmm. A myslíte si, že je dobrý nápad státní maturita z matematiky, když jsou tady lidé, prostě, že 800 tisíc lidí v exekucích, jestli by v první řadě se možná neměla zlepšit ta výuka té matiky, protože evidentně no to jo, ale, ty to neumí ale, do té praxe takový přenést. Takový ten argument, jako že počkáme, až se matika bude učit nějak jako hrozně skvěle do roku 2097 a pak jde teprve začneme zkoušet, to jako neberu. Jako v realitě to funguje. Právě protože se ta matika neučí, neskouší, tak má menší váhu. Jo. Takhle to skutečně v těch školách jako funguje. Já jsem o tom upřímně přesvědčený, že co se neskouší, tak se nakonec jako neumí. Jo. V každý třídě máte, já jsem učil třeba i volitelní předměty a tam jsem to tak neřezal, tak vždycky tam máte, já nevím, 5% lidí, kteří jsou fakt zvídaví, fakt je to baví a ani nemusíte moc postrkovat a ještě si k tomu třeba něco čtou. No ale to gro té třídy, pak tam máte nějaký jako většinou hloupatější, že kde je to marný, že tak něco jim se snažíte pomáhat, ale to gro té třídy, to je přesně takový ten ten a tam prostě, když dáváte každý pátek test a řežete to, no tak oni se zlepší, že jo, něco se naučí, posunou se a jako je to radost, no. Když to jako nebudete zkoušet a budou vědět, jako že Klaus je hodnej a že jako něco, no tak prostě ty výsledky budou mnohem horší. Hejte, my jsme byli furt první... Myslíte si, že tím, že něco začnete zkoušet, tak to lidé budou víc umět? Samozřejmě. A nenaučí se spíš jenom, jak projít tím testem, že to, aby se to jako naučili pořádně? Ne, hejte se, já třeba, to funguje ve všem, jo, taková ta jako vesnická poctivost. Já jsem třeba tady, že máte tu knížku, já jsem povinně musel každý pondělí napsat tenhle ten článek, že jo. A to samozřejmě díky tomu. To vás strašně jako drží, jo, jako a díky tomu prostě třeba vznikla tahle knížka, jo, když teďka jako už tam psát nemůžu, že jo, a jako můžu tam psát nárazově, no tak najednou jsou Vánoce, já nefíšu, pak mám tenhle důvod, pak mám tamhle ten důvod, jo, taková ta, ten pořádek
je v tom školství dobrý. Já vám řeknu, hejte, my jsme byli furt... No, ale vy jste neměl nikoho, kdo by si pak vzal červenou tušku, vzal ten váš komentář a každý ten týden by vám to procházel a známkoval. No jasně, ale já vám řeknu jiný příklad, vy se ptáte, jestli to vede k lepším výsledkům. My jsme byli Imrvére první v té státní maturitě, ne? Když šly ty výsledky, tak jsem šel házet Viktorky. No. A, jako vaše gymnázium. Ten důvod byl, že třeba my jsme tu matiku v té školní části zkoušeli vořát těžší úroveň, než byla ta státní. Povinně jsme to zavedli prostě jako opatření. Jo, že jsme si říkali, než to začalo, tak já jsem vlastně svolal jako poradu těch řídů a říkal jsem, hele, teď už to bude, jako už je to schválený v zákoně, jako s tím už nikdo nehne. A říkal jsem, helejte, ten první rok to bude full osmí jako v televizi, jako ty výsledky. Jo. Ten druhý rok už to bude jen v učitelských novinách, na to už se můžeme jako vyprdnout, ale ten první rok to... A máme jako dobrý ty děti v tom nejvyšším ročníku, tak jako bylo by dobrý, že jo, dofanou dobře. A tak jsme na to koukali, že jo, věděli jsme v té angličtině, budeme dobrý, že tam už většina měla nějaký to FCE nebo CAE, ty mezinárodní zkoušky, že to bude jako pohoda. A češtinu jsme si taky věřili, že jako ty děti hodně čtou a máme to nějak propracovaný. No ale matika, že jo, hodně z nich bylo humanitně nějak orientovaný. To. No. No a jsme se tam rozhodli, že u nás na škole bude matika prostě povinně pořád těžší úroveň v té školní části než státní. Nebylo to moc populární, jo, jasně, že jo, asi tady rodiče mě navštívili a nevím, co si říkali tam děcka, no ale věřili tomu, že to prosadí. Jo, a jako prostě psali jsme test, že jo, v květnu, pak další v říjnu, ty, co byli nějaký slabí, měli nějaký special treatment, to, ale už tomu jako věřili, tyhle, jo, Klaus debil, vole, to zaved, tyhle, se jako to učili. No a fakt ten státní test byl lehkej, že jo, takže dva měli dvojku, ostatní měli jedničku a já jsem šel full osmí jako házet ty Viktorky, no. Moje zkušenost, která je moje zkušenost, takže nic nedokazuje, jo, ale je taková, že nebylo to, jestli někdo na škole měl jedničky nebo pětky, v zásadě vůbec nic neříkalo o tom, jak potom v životě fungoval. Jo? Že vlastně lidé, co měli jedničky, tak dneska jsou nezaměstnaní, někteří spolužáci. A spolužáci, co měli pětky, tak dneska lítají po Kanárech. Jo? A tak přemýšlím nad tím, jestli to má jako nějaký smysl vlastně. Význam to známkování, když to stejně neodráží takhle, jo, osobnost toho člověka jako, v tom životě. Jako za frečá kluci se už učejí než holky. Jo? Jako v těch... konec základky a střední škola, to je jasný. Jo? Pak k tomu čtvrťáku se to najednou začíná vyrovnávat. Protože jsou pečlivější holky, že? A na té vejšce už se to fakt často otočí. Jo? Čili máte spoustu případů, na to asi narážíte, že to byl nějaký, že jo, kluk, tak já jsem měl taky hrozný známky, že jo, ve třeťáku. Já jsem chodil na metalový koncerty a s tím měl jsem čtyřky a úplně hrůza, že jo, naši země šedivěli a babička, že jo, mi psala do fisy nějaký tklivý, no prostě a děs. Tak sám vidíte, že to přece vlastně nedává smysl, ne, ve výsledku. Jo, ale jako, že jo, fakt jsem se bál, abych nešel na dva roky někam na vojnu, tak jsem prostě fakt jsem měl vyznamenání a jdu dvojku, že jo, ve čtvrťáku. Jako jsem se zlepšil v průměru asi o 2,3 a zase myslím, ta korelace je, jakože takový ty kluci, co měli přece jenom nějaký ty jedničky a lepší známky, šli na ty vysoké školy, aspoň za nás, teďka už chodí všichni, že jo, a jako vydělávají víc, jo, to zase bych neřekl, že tahle ta zkušenost je jako, že to je přesně opačně, jo. To, že někdo se mizerně učil ve škole a je milionář, to 100% existuje a není to tak zřídka, jo, čili, a že řada takových těch, zvlášť to teda děvčata, takových těch fečlivek, co tam něco našvrdlali a fakt třeba se něco v životě až tolik nedaří, to je asi pravda taky, no. Ale zase, jako, ne náhodou všichni ty rodiče, kteří to s těma dětma myslí dobře, no tak to sledujou, že jo. Jo, a jaký efekt to má, ne, tak když ještě to dítě ve 14, 15 máš skvělý známky, moje dcera třeba studuje hrozně těžký obor biotechnologie léčiv, na všech, to já mám farsechový stipendium, že jo, no, tak to je, já bych tu zkoušku tam neudělal, ani bych zkoušel 100 let, jo, to je, teď jsme jeli na hokej, že jo, tak jsem jí s autě měl nějaký lístečky, jsem jí zkoušel, se ona řídila, teda se učila na zkoušku, no, jsem na to koukal, že to je neuvěřitelný. A přece jenom nemyslíte si, že by ta škola dneska potřebovala trošičku jako uvolnit a trošičku svobody těm studentům dát?
Není to pořád jako trošku vojna ještě z dob Marie Terezie? Já si myslím, že české školy mají svobody kvanta. No, zase, že vy teďka jako naopak, jo, teďka spíš chybí takový trošku ten řád a ta důslednost a tak, že teď je to kivadlo spíš na druhé straně. No, jako jaký svobody, no, tak když jsou tam ty děti. Třeba svobodu vybrat si, co učit, co se učit. No a to si zase myslím, že od toho je vysoká, jo, že zase taková na té střední škole, toho nejsem fanouši, mně se líbil ten český model, že třeba moje dcera studuje teda tu chemii, ale že umí jako i z češtiny a z dějepisu nějaký jako slušný základy, chodila na Keplerku, že jo, slušný gimpl, a zase třeba naopak, že jo, někdo jde na něco humanitnějšího, ale aspoň nějaký základy z té fyziky, že něco jako základně chápe, myslím, v pořádku. A tak to je zajímavé, jak vnímáte ty pilíře, základní, střední a vysoká škola. Co by každý z nich měl dělat? Co by měl dát tomu studentovi? No tak hlavně je, že základ je skutečně to základní školství. Na tom by to mělo stát, na tom mělo jít nejvíc těch peněz a to je to gro, jo, na čem se všichni shodnou, protože to je v našem obou zájmu, aby tamhle holčička se dobře naučila číst, psát, počítat, ty základy prostě milovat vlast, jo, paní učitelku. No a to by se ne, to se má učit ve škole? No tak škola si myslím taky ty základní věci, na kterých ta společnost stojí, by měla jako v nich štěfovat, taky to dělá, že jo. Oni se to snaží trošku poničit, ale v té prvouce mají, že jo, jako jaká je naše vlajka. Ale to tím do toho školství už dává to nějakou ideologii? No tak jako nějakou jo, ale zase tuhle tu je, na tý prostě fanuje prostě široká schoda, jo. To, že mají frvouce, jak vypadá vlajka, co jsme my a tak dále, tak to je asi v pořádku. Ale říkám, hlavně čeština, matika, jeden cizí jazyk. Dobrý večer, pane Klausi. Rád bych se vás zeptal, proč používáte tolik argumentačních faulů a proč se neomluvíte, když šíříte hoaxy na vašem Facebooku? Děkuju za odpověď. Teď jednou nějak ujedete, no a teď už vás melou zleva zprava. To je dost argumentační faul, ne? Jako útok ad hominem. Jak se pan Klaus staví jako matematik k Bitcoinu a k trendu kryptoměn? Máte radši sociologii nebo ekonomii? Tak, dobrý dotaz, co? Extáze, jako ta taneční, jo, nebo marihuana. No. Může vám dolít? Dáte si ještě jednou? No, dáte si se mnou? Jo, určitě.